Ahojte lidi, tady je Dilarus LP a vítám vás u první informačky tohoto kanálu. Bude se tu hrát různé hry, po starších až po těch nejnovějších. Bude tu například Minecraft, ten se bude natáčet nejvíc asi, pak Counter-Strike, ten taky, pak tu bude z Counter-Strikeu tu budou různé servery jako Jailbreak, Megapoop, Soccer Jam, Baseballger a tak dále a tedy. Pak se tu bude hrát GTA San Andreas 3, mulťák a i single. Pak se tu bude hrát hry ze Steamu, což mám tady. Tam mám Terárku, Origoše, mám pak Levdítko a další hry a toho mám hodně. Loadout, to je jako něco jako Counter, ale taková jakož by sranda. Pak co ještě budeme hrát hodně her, budou i soutěže, budou soutěže o Steam Games, o placený, ne, o zdarma, to by bylo trošku blbý, to ne, budou různý, teda ty hry, soutěže, pak ještě, ne, vlastně to už by bylo asi všechno, takže dávejte lajky, odběry, komentáře, hlavně ty komentáře a odběry a Dilarus LP se s váma loučí. Čau!